Come on, baby. All in. All in. Já se tady nebudu zdávat. Hele! A pojď ty tule! Všechno to. Yes! Jo, je to Švédsko. Pozvali jsme si 6 známých tváří, kteří se s tebou utkají v pokrový hře a odhalí své dovednosti. Podívej Práže, ale jak vypadá... Tak kámo, ty seš normálně profi. Ty seš fakt jako... Kámo, takhle vypadají ty profi hráče. Čau, moje jméno je Jaro Lach, mi 32 let. Živím se hudbou, podcastama a tím, jak žiju. Motivuje mě moje dcera k tomu, abych žil lepší život a dosáhl úspěchu, který chci dosáhnout. Dneska to bude dávat, to cítím. Čau, já jsem Kuba Děkan a živím se jako zpěvák. Co mě motivuje? Motivuje mě moje rodina a mý kamarádi. Já doufám, že máš objednaný na zítra i druhou dodávku, páči, já to tam poházím bydlem. Dámy a pánové, vítáme vás u pokrového stolu Kings Resortu na Rozvadově u prvního dílu The Kings Game. Tato hra slouží pouze k informativním účelům a nevede k žádným finančním závazkám, jak pro hráče, či pro diváky. A je nutný podotknout, že hrajeme pouze o trofej a pro radost. Yes, jdeme na to. Rád risku. Myslím si, že každý, kdo mě zná, tak ví, že risku pořád. Ahoj, já jsem Oliver Průcha. Živím se teda převážně modelingem, ale ještě do toho studuju pořád. A je mi 21 let. Flex na X. Čeká nás spousty náhodných konverzací a hlavně odhalení všech individuálních osobností. Čus, já jsem Bruno, je mi 28. Živím se jako osobní trenér, trenér basketbalu. V životě mě motivuje nejvíc asi rodina. Ahoj, jsem Práža a dělám projekty na internetu. V životě mě motivuje, abych byl já sám happy a všichni lidi, který mám rád a okolo sebe, aby byli šťastní po všech stránkách. 15. Jmenuji se Federico Bernato, je mi 33 let a jsem ředitelem ve firmě Kings Resort. V životě mě motivuje to být každým rokem větší a lepší verzi než sám sebe a zároveň, aby moje rodina a přátelé se měli dobře. Bro. Čau, je mi 27. Moje jméno je Roman Frňák, ale většina lidí mě zná jako Ivana Kloce a živím se brikulema na internetu. V životě mě motivují úspěšní lidi kolem mě, kteří jsou úspěšnější než já a tak vzniká moje motivace být úspěšnější, než jsem byl včera. Cool. Anglickým přízvukem, tyvo. Dámy a pánové, na levé straně můžete spatřit grafické boxy. V každém boxu uvidíte jméno nebo přezdívku hráče, jeho aktuální stack, pozici na stole, pravděpodobnosti výhry, procentech. Navíc pouze vy diváci můžete sledovat karty všech hráčů, předpovídat jejich kroky. Kovo. Rozhoď to, Oli. Jo. Pravo dole na grafice vidíte takzvaný blinds, což znamenají povinný sázky, v tomto případě 200-500. Toto jsou sázky, který hráč po takzvaném buttonu musí dát před každou hrou a všichni další hráči odpovídají buď to dorovnáním, zvyšováním, anebo zahozením. Takzvaný pot znamená výše celého potu, o který se hraje v té dané hře. Co ty dokopy ještě? Jo. Time. Teď jsem dal ještě tisícovku, jo. Peníze, to je takový prostě prostředek k tomu, abych měl možnosti dělat určitý věci v životě a abych mohl zajistit vlastně, jak už můžu přátelům a rodině prostě taky mít jako lepší možnost žít ten život. Možnosti. A ty možnosti se rovnají svoboda. Pojďme to dorovnat, bejčku. Na začátku hry dostává každý hráč startovní stack v hodnotě 20 000 žetonů a má možnost až 3x si dokoupit a nebo opustí hru. Ještě nevím, jaká já, těším se na ní. Jaký je tvůj body count? Já 512. Vy jste stejný doma. Včera sedíme s tím Nikitou a říkal tu první otázku tuhle, a říkám, no tak to je dobrý, ale kdo jako s tím poradí, že?
A teď něco málo k pokrové terminologii. Takzvaný option znamená, že hráč má možnost dorovnat, zvyšovat či zahodit své karty. Jako můžeš se podívat. Jestli jsi zapomněl, co bude za karty. Já si myslím, že to někdo uvidí, že jo? Bruno, to je. OK. Co to taky? Pro mě byl jako nejlepší moment asi to, jak jsme přijeli a viděl jsem to tady, že to mě nejvíc překvapilo, ale jinak potom celá ta hra byla super. Takzvaný call znamená, že hráč dorovnává sázku. Sorry. Budeš na prážu a sám děláš takovýhle věci. Sorry, mě už to nechce čekat na vás. Dočekáme, ne? Freddy, vole, tak zahodil, jo. Takzvaný fold znamená, že hráč zahazuje své karty a už se dál nezúčastní hry. A nebo taky jo, no. Děkuju. Ještě jsem to dal pryč. Dělo, nejhorší karta z tomu na příce. Dobrý, už na to našaj, bro. Takzvaný race znamená, že hráč zvyšuje sázku. Já jsem to měl radit. Tak co? Já vůbec nevím! Vyšiju, mě to tady patří, ale já ho právě vůbec nevím. Já jsem a většinou jen... chtěl říct, že teď se zaznamenává první výherní hra tady. Dobrý. Moje nejoblíbenější pokrová kombinace je ESO 2. Protože ESO jsem já a Kuba je dvojka. Tak já se bál, že to se jdete zpátky. To byl takový trik, jo? Trik. Ale hodně dobrý. Já se zdávám, jako já nevím, to nejde. Mohli jako, jsme to dojet spolu. To jdeme další. Tak co, Kuby, vole? Nemáš na to, co? Tak máš. Rád riskuju. Myslím si, že každý, kdo mě zná, tak ví, že riskuju pořád. Co pro tebe znamená peníze? Nic. Yes. Dej mi ty prachy. Brunidos. Hoší, vole. Olen. Olin, jo. Ne. První hra. Kámo, je to první hra. To není zkušený. Ne, už to řek. A když už to nikdo řekne, tak už to musí být, jo. Kámo, já to dojedu, bo, s tebou. Já to dojedu. Takzvaný olin znamená, že hráč sází veškeré své žetony a že hraje o svůj život ve hře. A já se tady nebudu zdávat. Můžeš to přednout těma dokupama. Možná to ani neví, kdo se nepodíval na ty karty. Mě vůbec ani bylo lepší. Oši mě pocitujete. Tak tohle jsem prostě věděl, že to se stane. Můžete otočit, Oši. Jo, to má. Pravo nahoře vidíte karty, které chybí aktuálnímu hráči v dosažení výherní kombinace, pokrové terminologie takzvaný outs. On je o něco lepší teďka, ale já, zase... I já no, prážu porážel. Jo, ale má postupku. Zahodil ale zase si. Máš náběh na full ops, jo? Nikdy nevíš. Jsem měl kvíra 9. A co mě musí padnout? 9 nebo 10. Aha. No. Split. To je v pohodě, splitujete, no. To je dobrý. Yes! To. Yes! Yes, dobře. To budeme dělat, když bude split. Třeba z nás tří se byl nejhorší. Tak jo, ať mají, můžeme dáme každý. Jsou fakt, ale to je, když máš šance ve fotbale, neproměníš je. To nehraje, vole. Tak takže dostanete otázku postupně, ať máte šanci ještě vydat něco navíc. To. K čemu především slouží mobilní aplikace Tinder, spuštěna v roce 2012? Na to si najít přítelkyni, někdo si na to může hledat jenom nějaké povyražení večerní. Takže někdo lásku znamená. Třeba. Ah, dobrý. Gratulujeme ti. Seznamka. Jak se nazývá jeden z největších internetových bazarů spadající pod Facebook? Konkurent eBay. Bazaru, pod Facebook. Ten Facebook Marketplace, co je na Facebooku. Mhm, to správně. Ej! Zelený. Konečně. Ještě vydlužíš dvojku furt, jo? Za ten messenger. 200 a 500. Jo. Žádný tahák je, ale. Ompra, jak vypadá Toll House? Jo no. Tak jo. Je ta půl, ne? Kolik ty máš? 5,5? No tak to je důležitý, kolik já mám. Jo, aha, sorry, ty, já jsem vůbec nevěděl. Já jdu taky. Tak to je dobrý, tak to jsem nemyslel. No já nevím, jsem dobrý. Jsi dobrý? Já jsem ho chtěl vyhnat. Mě jsi chtěl vyhnat, viď? Protože ty nemáš tolik a
Mám pořád dvakrát víc. A počkej, když ty si dal all-in a on neměl tolik. Tak já vlastně nemůžu prohrát všechno. Já můžu prohrát jenom to maximum, co on má. Okay. A ten zbytek mi zůstává. Se ti vrátí, ne? 8. OK, OK, OK. 900, dejme tomu. Takže 900 tam dám, nebo 10 tam nechám. Všechno ostatní, jak si můžu vzít zpátky, ale ještě jsem jako neprohrál. Kvůli tomu jsem to dal s těma kartama. Tak bych to asi nedal. Jsme tě hrát 2. Nervy. Zatím je to zajímavý, ale nic neříčí. Absolutně. Trojka, pětka přijde. Drž Kubo. Fajně to nebude. Čele! A pojď pětule! Já mám tady vytetovanou, to je moje číslo pětka, jo? Moje nejoblíbenější pokrová kombinace jsou dvě pětky, vzhledem k tomu, že jsem narozený 5.5. Já jsem se narodil 5.5. 2050. Teď je matematika. Twinka! Čiču Maria! To pak je, kuti! Co pak je? Tak co, Jaro, jdeš domů nebo co? Čiču Maria! Je tu tady, Ale můžeš prodat brýle a můžeš dál hrát. Já to přeju tady klukům, já mám štěstí úplně jinde, ani ne v lásce, ale to prostě dobrý. Nejlepší moment byl asi, když Kuba vlastně vyhrál. Vyhrál, oslavoval a za 5 minut dával olin a řekl, že končí, že ho to nebaví. Co je, Jary? Nebylo to, nejsou to ty karty. Co jsem chtěl. Úplně. Co je horší, prohrát nebo prohrát s Jakubem? Ne, tak jako vím, že horší je prohrát s Prážou. Tak to se bojím taky. Ne, já jako s ním to je úplně to nejhorší, protože fakt frajer neví prostě. Já nevím, kámo, řekni, jak jsem to zahrál, ale. Nikdo jste nevěděli, že mám takovýhle karty. Ale jsi nevěděl, jaký reakce. Ale věděl, tak vím, nejsem idiot, vím, že mám 9-10, takže mám 9-10. No, já jsem viděl, že split to je. Jo, split, to jsem čekl. Hajvno se nabitej tentokrát, já tu necítím, kámo, jsi úplně stálá. Čau. Když už jsem vypadl, mě by mega zajímalo vidět karty ostatních, když už jsem vypadl. Ještě jsem to zahodil, to jsem ji zeměl. Já to věděl, to mám, tady ten hráčský čuk, že jo? Jo, instinct. Ty jsi věděl, že vlastně, že maximálně to bude split předtím. No jasně. A ten jsi věděl, že taky tak nemůžeš. No, tady jsem věděl, že nic nepadne, tak říkám jdu. Lhát, pánové, já jsem otevřený jak vitamín. Ček. Já jenom. Chci se ptát. Na nic se neptej, chvíli, prosím tě, na chvíli se neptej. Jsi mimo hru. Nebo zeptej se, mě to zajímá, na co by se stalo. Ne, až bude mít hrát. Ty vole, jsou samý černý, Bruno. Já se nemůžu soustředit. Cancel je tady, máte smazaný YouTube minimálně. Co ještě jsme tady přesně. Co máš za kartu? Já jakož nehraju. Byla to naprostá prdel a strašně jsem si to užil. Za mě úplně neskutečný. Já jsem vlastně nikdy u takového stolu v životě neseděl ani nebyl, takže jsem si to strašně užil. Bylo to bezva úplně. Ne, to vůbec nehraju. Všechno, pe. Já myslím, že to ne. Chybej, no, očkej, to máš pětku. Ne, jo, jasně, že jo, jasně, že jo. Jo, takhle, to tak to už se prohrál. Jak si ukazuju, jak práža prej. To je dělo. To je fakt píčově. Takže jsme byli všichni tři otevřený, jak vitamín. Takže prostě se nikdo nevzal. Jak měl by vyhrát ten, kdo má největší kartu? Tipněte si, kolik zhlédnutí na YouTube měl v březnu 2022 oficiální klip hitu Gangnam Style z roku 2013 od korejského rapera jménem Psy. Teď přesně. Kámo, tak to je otázka. Díky to. Ale jako měl radost, že to byla hudba? Tak třeba 5 miliard. Kolik? 46? 3 miliardy. No. Jak se jmenuje postava malé roztomilé kočky, která je základem směru japonské popkultury nazývaného kawaii? Hello Kitty, ne? No, tam. Který fotbalista je zobrazen na obalu videohry FIFA pro rok 2021? To bude podle mě Risha Mbappé. Ne. Mbappé, ne? Můžu otočit? Takhle jsi říkal? Počkej, počkej. Tak to svítí zeleně. Mbappé? Co to bylo? Co to bylo za to? Peníze pro mě znamenají zážitky, šťastnou rodinu, šťastný okolí, dobrodružství v životě a prostředek k nějakým zábavným věcem a k tomu chci udělat život prostě lepší. A když už jsme u toho, tak není to Ríša.
Já nevím, kam víš, že je Richard Mbambe, nevíš vím, co? Vím, nevíš, ale tady jsme jako nevíš, že... Nevíš, že je Vojta Neymar přesný třeba. Přesný odpovědi na otázku. Přesný. Takže když už jsme u té přesnosti, kámo, tak Richard Mbambe... Kámo, Richard Mbambe se nežerovali, takže dobře, vůbec buď úplně... 700 milionů se sekl, to když je o 5, nebo o 3, to je o 700 milionů. Prosím, běž na Google a najdi mi Richu Mbambeho, jestli byl na obalu FIFA Richa Mbambe. Vážně? Jestli to chcete hrát takhle? Tvejch pět ale nebylo sarkazmus, můj to byl sarkazmus, jo. Tak jestli to chceme hrát takhle, OK. Nebavila. Call. Už je mě vysajete normálně. Děkuji určitě! Děkuji určitě! Ale někde v tom, tak na ní svítilo to světlo. Tam nebylo světlo, tam byl kamera. To nemůžem říkat tohle. Jak nemůžeme? Ale musíme. Ale to bylo takový to pozitivnější vysání, vole, než tady to. Jak se to vezme? Yes, cením. Ještě hlavně čekovali, předtím, jestli žádný jakoby nemáš. Tady u toho stolu, kámo, nic neplatí. Jste jediný, komu věřím, tak je Freddy. Děkuji. To je. Čaje, hej. Kdo to tam udělal? Já, more. Co uděláš? Zbijem tě. Zbijem tě. Clash 7. To je cigarty do píči. Jeraš. Máš hovno, kamo. Kamo, tak ty jak hážeš ty čipy, to je dělo. Ale chovej si aspoň, kámo. To je dělo. Jo, já hraju, že jo. A zrovna se mě pochválit, říkám. Ale prej, ty vole, já to neviděl. Prej, ty vole, to neviděl, jak nad tím přemýšlí. A já to vůbec nevím. A ono hlavně jenom. Co si nám nečí? Zrovna to se tváří pokrpeně jenom. Já hraju. Jste si úplně říkal, kde se to v něm vzalo. Kolik tam je? 6 tisíc? 5 tisíc. Můžu... No, teď už musíš. Jo, takhle. Ježiš. Tak to dobrý, to co? Začíná mít velký nervy na tohohle člověka, no, abyste to dobrý, viděli. Ne? Tak to je hodně dobrá. Nervy, ne? Velký nervy. Že jo? Dobře ty. Ale riskoval jsem to kvěčko, říkám, přijde tam na tomu věřit. Vidíte, do jaký kamery tam nebo tam. Musíte věřit, věřte do poslední chvíle, pak to přijde. Já hraju? Jo, šiu. Není problém. Ten větší halus ever tohle. Hoši, klidně to můžete někdo komentovat. Můžete, není problém. A já si během toho budu půjčovat peníze. Práže. A Lukáš Práža, který říkal, že vlastně, že neumí hrát, tak nakonec se ukázal jako velmi dobrý hráč, což bylo moc dobrý do moment. To půjde na co teďka. Status na to. Já už jí tohle bombára, ale. Kamu, ale Freddy, budu chtěj častějíc. Kamu, až ti ráno budou chybět ty Rolexky, jak se na našeho udělí. Byl to super pocit, bavilo mě to. Byla to nervy drásající hra. Nejlepší moment byl, když si Práža celou dobu myslí, že to umí hrát a prostě má začátečnický štěstí. Jaké barvy má logo aplikace Viber, Ruby, která umožňuje okamžité zasílání zpráv nebo volání zdarma? Modrou. Má fialovou. Má modrou. Kdy má si fialovou? No. A fialovou. No, aha, tak tam se teďka může vybrat člověka, že jo? vybírám si... Pána v libový košili. Díky, bro. Má fialovou. Souhlasím. Právě. Na toho blinda more, ale hoši, vy v tom vůbec nevidíte taktiku, říkám, koukám na Bruna, ale... A proč já dávám 500 a oni jakoby teda 200? Ty máš plnou sázku, jestli potom batnu, který se posune, je malá sázka. Jo, to je auto, který tam jako musím dát. Myslím si tam to 5 kg. Ale jako člověk, který zahrál teďka tu rodskou hrát, tak... Ne, ale já jsem to fakt nevěděl, ale já jsem fakt nevěděl, já jsem čekal na to kvěčko, jakoby. Ale jako ty pravidla moc neznám. Tak jsem poker face byl, ale je takhle. Call. Borec má v brýlích, vole, jakou vision, vole. Call, ne? Já ani vím, co on. Co se děje, Kuba? Volenko, dost rychlý docela. 18, jo. Pak jdeš pobrat jenom blindy teďka? Já jsem určitě pod 50. Ale já jdu na základ, vlastně nechám dohrát, jo. Jsi teď velký blind, ne? Velký? Jíle. Ne, jíle. To jsi úplně... Sakra! To je debil!
Či, to bylo jenom na vykolení, že jo? To je všechno součást taktiky, to nevidíte. To nevidíte. Olin za liter. Risk zbožňuju, protože Risk mě dostal tam, kde jsem teď. Bohužel mě dostal i do gamblerských sfér, takže je to dvojsečný, ale ano, riskuju celý život a můžu riskovat i dál. Já hážu, sorry. No, to už jak Hamlet skoro. Tak jo, jste tam dva hoštři. Tři jste? Jo a jo. More. Takhle, proto ten... To ti nepomůže, bráško, ani dva králové. To byl rychlej kol, už vím proč. Dvě kvěčka, zdarec. Pojď se, myče, trojka. Podívej, jednou už tam je. Pojďme. Kvěčičko, pojď. Slečno, já vám věřím. Sadil jsem auto. Je to dobrý. Je to doma. Ale to vlastně jedno, kámo, protože prostě musíme toho praženicu obrat, no. Ve které zemi vznikla roku 2008 služba Spotify, nabízející streamování a podcasting hudby od vybraných vydavatelství. Švédsko? Jo, je to Švédsko. Nabitej, měl by založit podcast. Můžeme se jako to podle Rio dalo streamovat, ty vole. Nenechme se zahambit. OK. Myslím, že to bude podle, jako, se, fakt jako podle skutečnosti? Co to je? Kubo, vole! Kubo, jsme naštvali už. To je kolik? Hej, pro tebe to jsou drubky. Jako fakt? Ty jsi fakt, vole, močál. A hlavně, když je tam jako Praža, že jo, tak jako to nemá cenu. Kára se to nebojí. Tak jo, ano. Super, já se tady budu trfovat jenom do Kingu. Mám nervy, vole. Kámo, to je úplná... Tady ten nímám. No, tak takhle. Myslíte, že bych tam názoval, ale... Čtyři, kámo. Dva, plus tři. Ale jsou tři dobití, já jsem řekl tři dobití. Trojku, trojku. Ještě jedna petička, dvojku, kámo. Dvojku, pojď. Dvojka, kur vyhrává. Desítka, desítka. Bojíš se toho, nebo už víš, že jsi vyhrál? Nevím. Desítka nebo ESO? Nervy! Tak a ty zvedal peníze. Dík. No nic, já na podruhý. Nic, bavilo mě to s váma. No, Hoši, díky ale. Za prachy, jste si podruhý. On prodal tu hru. Ale. Já na ale. Hoši, já vás mám rád, ale. V jakém věku zemřel v červnu roku 2009 Michael Jackson? Nevím. A beru zase Jarouše, ten to bude vědět. Ty vole, já to ale nevím přesně. Tak zkus. Má čas. Já zkusím, je to... Rok 2000... Počkej, to v jakém věku? Bylo? V jakém věku? 53? Kámo, podle mě 54. Kámo, 31 třeba. Je červený. Podle mě 54, kámo. Před 40, určitě. Kámo, víň, vole. Počkej. 50? 50. Co? 50. Ne, jo? Jasně, 50. Že jo, vole, byste... On dělal to This Is It. Ne. Každý jeden kopí. Nestarej se právě. Jakože počítej, že jestli chtějí vyhrát, tak budu muset pár rolinů vyhrát. Tam to bude na more. Aha. Tam to bude. Tam to si budu spravit náladu. Nervy tady na fejkovi. Kamo. Jej. Tebe to hodně musí nebavit. Že možná se nevyhrát, tak to nepřestane, že jo? No jasně. Já nemůžu ani. Kubo, víš, že jdeš čistý gamble. Vrťáme. Bim. Badžakové. Bum. Kamo, tak já jsem úplnej. Ty jsi měl... Ne, bych měl barvu, ještě jedna, měl bych barvu, že jo. Tak, dobrý. Dobrý. Děkuji. To je halda. Ale zpomal trochu, jo, vole. Hezky Brumbis. Brumbis, ale nenech toho vyhrávat. Nebo jde, co tady pocit, jak mě tady pokrát. Jarouši. Jak on tady vníčil, jo. Pod jakým jménem je známější známější český rapper DJ a producent Jakub Janeček. To se na mě tak díváš. Chceš to? Jakub, to je to Tak zeptám se Jary na pomoc. Ty vole, já si myslím, že je to ten, ne? Dělej, pět vteřin. Tak to je řekni. Je to ten? Řekni to! Ty vole, já si nepočkej. Řekni to! Kámo, není to Smack? Není to Smack. Je to, vole, DJ, ne? DJ. Smack, tak to jsem nevěděl. Co ty? Já se zeptat mě? Je to poslední entry, no už. Žádný ole. Však my máme ještě kolik? 3/4 hodinu, ne? Jo, no. Co říkám, 15, když jsem tam dal 5.
Jo, ale on dorovnával těch 500, jakoby. Tady je fyzických 500, jakoby Big Blind. On dorovnával jedným žetonem. On zase dorovnával jedným žetonem mojí sázku. Klidně, a tak... Jaký vezmu hůrok, bohaři, teraz? No, tak Jara teďka už je jasný. Minimálně to... Ale máš taky? Prvnice. Mám hodně těch 5000, no. Plný jdeme. Jako o něco pardon. Mám víc, no. Kurvě. Pojďte si to zahrát, ne? Co tam budu dělat? Jako když nevsadím, on někdo vsadí, stejně nemůžu vyhrát. Tak jo, tak ček. Chápeš? Teď vás čekují ta zvěřenost. Všichni to čekněte. A teď to klidně všichni čekněte, já bych stejně prohrál, brá. Dobrý bro, tak proč řečíš? Protože vyhrál na high card v téhle hendě, ne? Kurva. Má nervy, ty si s***le! Můžu odevzdat čip, já jí to p***asím. Kuby, buď v klidu, že jo? A ne, jestli tady mám škudlit, ty vole, vůbec. Ty máš, máš něco, nemáš něco. Chtěj do toho, jestli něco mám, kámo. Ne, jsou... ani ne, v týdě, ale... vole, to je ty vole. Možná, kdyby se soustředil na hromadě žetonu. Ty si zavři hubu, prosím. Ty si necháváš dost rozhazovat a pak rozhazuješ i žetony. Mě by vždycky hrozně zajímalo, jako ten, kdo odhodí, co má za karty. Tady to nevidíme. To zjistíš, až to pustíme. Že tam budeš... No ale ty tvoje už neuvidím, že? Všechny uvidíš. Jak se ji na Facebooku nazývá časová osa profilu uživatele? Je těžký, ale myslím si, že je to timeline. Yes. O oh, bože, yes. To je doslovný překlad? Prážo, ty si to budeš teďka škůdlit ten svůj stečíček, no, tak až do konce. Kámo, úplně. S tím nemá ani smysl hrát, on teďka třikrát posilil ten malý karty. Kolik tam je, sorry? 500. 500, jo. Úplně rán. A vem si tě. Se těšit na ruletu, Kuba, co už? To já nehraju. Tam to jede do... Kurva. Brunáčovi to chodí, veď, ty má. Brunáčku. A ještě ho můžeš pojebat. Osmičkou. Abych poprosil jenom perli o vodu. Sparky vodu. Abych si dal cíl. Kámo, hezký. Thank you very much. Dobrý koníč, vole. Hodně dobře. Ale Bruno, uvidím se. Která z písní Michaela Jacksona není na albu Thriller? Prvním albu. Které se stalo číslem 1 jako v USA, tak ve Velké Británii. Třeba Thriller. Co jsi zrovna vybral album Thriller, že? Super otázky, Nikito. Nikito, jdi do p***. Já budu tak zprostý to, když tak jo. Třeba tam byla otázka, co obědval Caligula v roce, vole? Šestem před Kristem, vole. Caligula, dá. To je Caligula, kámo. Caligula byl římský imperátor. Moje cíle jsou... Vlastně přetvořit moje myšlenky v nějaký reálný jako podoby a těch myšlenek a těch projektů v mý hlavě je mnoho, takže doufám, že minimálně tak 90% toho se zrealizuje. Kde to máme? Yes. Mezeru v dějepisu. Pardon. Mámo, co to chodí? 4-6, all in. Díky, yes. All in, grafika. Grafiky. 14 600 dolin. Dobře, bro. I remember. We had a party with you. A to je pejná písnička. To je September. Come on everybody. Come on everybody. Jo, Práža, zahazuj to, ty s tím milionem. Jo, ale zahazuj to. Ty vole, chci vyhrát nad Brunem. Kdo si ty máš méně šál? Zdává 14 000 úplně nesmyslně, že jo? Tak jídla a mantra, že tady chodí. Kámo, 14 000 je pro tebe plivnutí. Freddy, dej to, dej to. Když jsi zavolil mu ve třech lidech, většinou jsi vždycky nejlepší. 14 000 ranec. Jo. To je pravda. Freddy, dej to. Já nebudu 100%, já to. Freddy, dej to, bro. Přemluvil jsi mě. Tak říká se risk je zisk. Takže jsem tam, jo. Zatím mě právě porazil na vždycky horší karty, takže teďka nebudu. Oh. No tak, to je dobrý. I remember!
A jsou možná bez lidičky zlatý, si to vidíte, držte mi palečky, potřebuji to. Jo, moc to potřebuje, dívej ty osmičky, dvě, prásk. Moje životní moto je, že jedu vabank. Oh. I remember! Matři. Ještě se neraduj se, Kubo, neraduj se. Prosím, dvě osmičky. A ještě nemá co hrozit. Neraduj se předčasně, Kubé, protože znáš to štěstí, to je osud. Jo? Zatím? Už nic. A Kubo, prosím dalších 20 litrů, prosím. Ještě můžu, nebo ne? Máš asi poslední, ne? Ještě jednou, ne? No jasně, to dáme teď. Hezky. Ty zlatý, mourovatý, to krásný tato hra. Takhle, takhle se raduješ? Raduj se, Jaro. Se raduj. Je tam asi něco kolem 250. 252, ty. Zhruba. Tohle, tak kolik mám já peněz, knule. Král. Můžeš to pak nechat vypladit? No, to by bylo dobrý, bych jezdil častěji, co? Jak se jmenuje americká značka sportovního oblečení a boxerských potřeb? 4, 3, 2, 1. Zeptám se Jary. Já si myslím, že je to Everlast. Je to tak? Už to začalo pípat, když se zvedl cigán, kámo. Vybíš kapesty, že to vím, ale. Jak se jmenuje jedna z nejpopulárnějších akčních počítačových her z 90. let a není to Duke Nukem? Duke Nukem. Já možná... To vybíráš? Já vím. Víš? Já taky vím. Víš? Já si myslím, že kdyby si mohl vybrat Florman, tak ten to ví 100%. Myslím si, že asi tak pojď. Myslím si, že je to Doom. Já, taky jsem to chtěl. Já jsem si nemohl ten název, ale to jsem Prášku, já to chtěl taky říct. Nice. Dobře ty. Dík. Dík, že jsi vybral mě, jak jsem si teď fandil, víš? Kámo. Jo, kámo, podívej se, kolik máš čipů, ty vole, co brečíš. Přečil mě víc, omlouvám se. My jsme hodně, že zrovna dneska novele. Ale Prášku, přišel ze záchodu. Já jsem si dělal ještě záchodovku. Za ten nevyřízený, hele. Už mi vystříleš jenom ty highlights. Kámo, to je typický chování gamblera, já to úplně vím. Já to znám dobře. Jak jsi úplně jedno, úplně nahoře dole, up and down. Hej, pojďme všichni do Práží a do Brudibál. Do Brudibál. Všichni hrajou. Sorry, kolik tam je? Já hlavně musíte porazit vy dva, jinak jsem v pohodě. Jestli na konci skončím, že budu mít víc jak vy dva. To je předvěc, že někdo půjde all in. Co se tam děje? Vůbec nic. Jdeme na to! Já to považím, že bych ukázal, co tam máš. Já myslím, že tolik smíku tady ještě nebylo. Jo. Já vím, poker face. Tady se jde show po. Poskromnu, jo, takhle. To už je výhra jasná. Jdeme na to. A 90% bych řekl. Jdeš se mnou, brácho? Ale za ten lipcí. Pojď trošičku. Taky se pojďme za lipcí. Nebych hlupák. Hej, zonci, pojďte se mnou. Vás zavedu do krajiny, vole, neznámých míst, vole. Knížko má, v níž se učím číst. Jo, já zase, že jo. Zas to nepřehání pražené. To nemůžeš. 500 milionů. Ty vole, ale hej, ale Prážo, stovka hezká, jakože. Děláš si hezky. Děláš to moc hezky. Usmrkaný kilo tam chtěl hodit, ty vole. Pojď se podívat, Brunís. Co to je, jako to je tak málo, že se prostě musím podívat. Mě zajímá, co má ruce, vole. Mě hraje tohle, vole. Tak jo, šíc vám je srandu. Tak pojďme. Jdeme do toho, hoši. 3000? Kdo dal 3000? Ty jo. 5. Kámo, ještě jsem jel. Dohoď to. Neboj. Kdo to dá. Tak tam přihoď ještě. Tak teď si technicky můžeš si vzít zpátky? Tak já si ho beru zpátky. A můžeš hodně chodit. Ale to jste věděli, ne, že nic nemá. Ale já mě. Je 6. Kámo, co jsi měl? Souboj titánu zase. Pojďme, hoši, pojďme. Ty mě dorovnej to, když máš prachu a stejně, ty vole. Jsem to trošku možná ukázal. Pojď, ukáž vrhera trošku. Minimálně, ne? Já jsem to viděl. Já miluji svoji holku. Co ti řekl? Nebo jenom vyhrál ty žetony, tak má se tu pozitivní náladu. No, zajímavý. A nechal se vyhrát to všechno. Co to si měl líbit? A nebyl úplně špatný, abych pravdu řekl jako na to. Já udělal to dobře. Jak se jmenuje největší sociální síť v Číně s více než 1 miliardou uživatelů? WeChat. Je to tak? Je to tak. Je to tak. Díky za dvoječku.
Jo, tak, pecka. Šéfe, bylo to lepší od vás. Zatím mi na to napsal jenom kluk jeden. To je příjemný. Hej, půjdem na 2 eurovku. Džingy. Call. Ty co, Pražimír? Ty do toho jdeš taky, ne? Má nic Praža, klasicky. Ale má, dívej, podívej. Má na stranu bobky má možná. Ten už přemejší, přemejší. Jo, sorry, sorry. Ty už si to dorovnal, jo? Jo. Zahodil z Praži. No to kurde, říkal, osu, vole. Je dva. Hele, jo, jakože... měl postavit. Sejdem se u rulety, Kubo, v pohodě. Jo, jo, jo. Přišel... Co pro tebe znamenají peníze? Nic. Mějte se, hrajte tady tu p***. Nemám dát ten port. Komu mám dát port? Ale před chvíli. Ale před chvíli. Nech si ho, až tam cinkají ty bedny, až půjdeš. On už nemá, dokupy. Nemám. Ty se dej dokupy, kámo. Ale můžu mu dát svůj? Jeden? Ty vole. Hlavně před chvíli. 5 minut zpátky. Kubo, jedeš nám před autobusem, nebo jak to je? Já miluju svoji holku. Neprodloužíme tu hru. Vážně se chceme bavit o hře jako takový? Já jsem tam moc prvky jako pokru neviděl, ale budíš teda. Úžasný pocit, že jsem prohrál s klukama, co viděli poprvé životě, čipy třeba, nebo karty vůbec. Jo, když odešel Kuba Děkan, tak mě to začalo bavit. Dnešní hra byla skvělá, vypíchl bych asi jeden moment a to byl ten, když jsem vlastně pozoroval gamblerské maníry Kuby Děkana, který vypadl jako první. Udělalo mi extrémní radost vlastně vidět, že já jsem, že vidět to na někom jiným než na sobě, tady ty vlastně gamblerské maníry. A bylo úžasné, když přišel ke stolu po tom prvním bajnu, byl celý vlastně rozjařený, že to celý jakoby vyouní ten stůl a za 10 minut vypadl znovu. A pak zase znovu, a pak třikrát za sebou a šel to roztočit na ruletu, takže dnešní atmosféra je úžasná. Nejlepší moment dnešní hry bylo, když Jakub Děkan vypadl. Moc jsem si to užil. Podle čeho vznikl název australské rockové skupiny AC/DC? Já? Pojď ty. No podle čeho, jo? Kámo, jsi mega Australan. Kámo, tam mají nějaký takhle, to jsem logicky, já to nevím, ale je tam nějaký ten blesk, co mají v tom logu, takže možná AC/DC jako nějaký ty vole, jak to říct? Nějaký proud prostě, víš, jako na základě nějakého vole proudu. To bych uznal. Blesku, něco jako je. OK. Jo? Kámo, yes? Podle zkratek pro elektrický proud? No tak to má. Ty jsi král. Sorry, já byl malý blind, jo. 5000. Takže to bude v pohodě. Ale jsi mi nevzal tu vodu, veď. Ale někdo má lepší asi. 18, jo. 18, bro. 18 je dost už, no. Tak. Moje cíle jsou ty nejvyšší, bráško. Ty jsi to dorovnal? To jsi mám dokupu? Jo, dobrý. Jasný, jo. No jo, jsi to zahodil to? Tam 18 tisíc jsem měl úplně. Tak to bude hodně zajímavý. Kolik ještě mám dokupu? Počkej, já počkám, co přijde. Poslední dokupu? Kámo, ale jdi dál. Poslední? Jdi dál. Prákovi jsme jít bolu. Jsme přijeli jedním autem, bo. Ale znamená, že musíme jít zpátky zde, jo. Jaj. Okej. Já jsem zaklepal, ale nechtěl jsem teda zaklepat, sorry. To je píči, jo. To je fakt píč. To ty tu vodu. Ten gin tady tam do čeho jsou, pánové, prosím. Bruno vyhrává, vole, to je. Já už nemůžu, já bych chtěl rád být teďka, ale to je. Super, hra, děkuju. Jo, já jenom řadu od stolu, víš. Jara už na zdraví. Ale teď 5000 ještě někdo vyhrá. Dodržel tu devítku. Jeez. Čím je násobená obrovská síla holka? Zůstanou litr. Je to pravda, ale. Tak já. Máš víc asi, ne? Ne? Stejně. Rage. No, tak no. Máš víc, to Rage. To mě nenapadlo.
Jak si říká český zpěvák, skladatel a tanečník, vítěz kategorie objev roku v anketě Český slavík 2016, který spolupracuje s kapelou Rybičky 48. Práža, ne, tak Práža typne. Nevím. Na výběr bylo pokáč, rybář a nebo pekař. A byl to pekař. A zrovna to je můj kamarád. Nikita, jo, nevystřihávej to. To je zrovna můj kámoš, kámo. Ale vůbec nevím, že je tanečník, vole. Rybičky 76. Pecka. Jo, ty ještě. Jo. 3000. Trapáčku je, takže jsi trapil, teď. To je to vtipný, ten iPad ne? Jakože má tady na věc čipu, tak chci dělat prajera, že se je také bude házet, ne? A já ani jednomu to nevyšlo. Kamu víš o to, že jsi byl na záchodě? Tady, dobře, tak jo. Tak tohle si neměl zahazovat. No, ale teď už tam přijde dole. Jo, to jako, to je jenom king. No tak teďka už postupku bude mít každý. Vím. Hlav. Jo, měli by jít najednou, měli by jít najednou, že ano? Jaký to máš? Práže, to nemůžeš. A tak jak. Jsme kamoši, vole. Koukat k frajerovi. No? That's fault? Jsem čekal na barvu. Jsem to děka zahodil tam. No takhle. Prostě já. Ale jako zase vypadl na jesa, můžeš říct, že jsi vypadl na jesa. No kámo, jako... to je osud jenom. Ne, že ne. Nejenom osud. Tak to se nečekáš, že jsi takhle. Ty mi neuděláš. Tak se vlastním jménem jmenuje slovenský rapper Rytmus. Se zeptej, ne? Musíš se mě zeptat. Podle mě... Podle mě je to normálně Roman. Jako fakt? Nevíš, Jaro, jaký ty o to? Je to Patrik Rytmus. Aaaaaa! Jo, máš pravdu. Díky moc, zůstal jsem ještě zase. Nesmrtelnej! Je to pár. Nesmrtelnej! Díky. Ty měl dostat dvojku tady za to. Dík, bro. Co vám stalo, že jste někdy rozsekla někomu prsty toutou? Jak to hážete agresivně úplně? Jo, fakt? Ne, že jste mu sekla a frajer, hej, co děláš? Ne, ale to nebyla, jo, nadával sprostě, jo. Sorry, promiňte, se omlouvám. Ne, a co vám jako řekl za sprostý slovo? Velký sprostý slovo, jakože hodně? Jakože... Tak to je pěkný... A to je pěkný... Víte co, taky to sprostý slovo. Ty k***o, a já mám karty mladá slečno, to bude bomba. To už jsme slyšeli párkrát. Ček. Ty si dával ček, jo? Jo. Tisíc. Je od vás, pardon. Tak od vás. Jo, sokol. Poli. Teď zase, já jsem v ruce nebo Kingy a hnedka postupka někdo. Kevíl, tady držím jak smrad úplný. Ale tentokrát, slečno, si jdeme pro prachy. Jakože pistáciový sako hezký, že vole, Freddy. Kosí, kosí. Pojď je, než si jde karta. Tohle nesmíš, bro, musíš to říct. No, tak dal si to, tak. Musíš to říct, když hodíš, tak musíš říct jakože... Dám dva, jedem. Pojď, Olíku. Dokážeš, že vidí to. A já mám asi ještě jedno doplnění. Máš do kupy, vole, jsi kolik jsi tam dal, borec? 25? To ani nemám. To nevadí, můžeš dát to, co máš. Tak to musí asi všechno, co? Jo, no, jsi all in, bro. Tak jsem all in, no. Tam spolu. To je život. Nevadí. Pojď tam i bejvalou do toho rovno. Tam je dávno. Rejzuješ 50 nebo rejzuješ 25? Jako, prostě, já mám tam sázku 50. Takže rejzuješ 25. Tak rejzu 25. Jistek docela. No. Hoši. Ty máš 10 tisíc? Doufám. Má víc, má tak 20. 7, 8, 9, 10. Hotický kol. Dobrý, ne? Dobrý, ne? Dobrý, ne? Ach jo.
Tak vrtkajte karty. Tak co máš, ty vole. Ty vole. Lukáš, ukazuješ první. Já si myslím, že vy jste... Jsi zaděl, takže ukazuješ první. Máš postupky. Máš sedmičku, no tak... Jo, postupku. Jo, a má tři postupky. Lepší postupku. Vyhrál on, jo? Má o něco lepší postupku. Trošičku lepší má. Máš taky postupku, ale já mám desítečku. A postupka je víc jak ty sedmičky tři, jo? Jasně. Kurva, já hrál celou dobu na ty tři sedmičky, ty vole. Postupka je víc jak trojice. A můžu odejít? Ne, mám tady zůstat. Můžu odejít. Ne, mám tady zůstat. Ne, můžu cokoliv. Že jo? Jakub se šel vybrat jen na pokoj. Já se jdu dívat na Kubu, jak prohrává. On už tam není, vo. Jsi dobrý kámoš. On je podle mě někde za to nevěří. Ne, on bude na automatech, hoši. Bez tak. Ale já si nechám brýle tady, jo, prosím, nebyly levný úplně, tak prosím. Bavila mě dnešní hra, i když jsem vypadl jako druhej, dokupoval jsem si čipy, ale bylo to super vidět prostě naproti sobě Kubu Děkana, který prohrál, opět odešel, jak malá holka. Já jsem se to asi moc neuvědomoval, že jsem na tak velkém stole, ale určitě je to hustý, když si uvědomíš, že někdo vydělává tak moc peněz na takovémhle stole. Jak se jmenuje americká sociální síť pro sdílení fotografií, videání a chatování? Jakože je to podle mě Instagram, ne? Klasika. Americká sociální. Já no, máš nul asi. Taky myslím, že to je IG. To bude řada. Michala? Sorry. Jsem to také rozřadil, byste neměl těžkou práci, pane. Se říká neštěstí v lásce, štěstí ve hře. Tak já jsem mega zamiluju dneska. Z začátku vypadal jinak. Ne, ale tak víš co. Hele, já jsem splnil svůj cíl a potřeboval porazit Kubu s Járou. Já tady ani... Jeez. To půl hodinovky jenom. Jsme to zkrátili příště. Jo. Která online kurýrní služba založená roku 2014 nabízí rozvoz jídla, květin, kosmetiky a dalších maloobchodních produktů? Rohlík.cz. Vybírám si. Olivera, tě to Fireman nic neříkal. Třeba to dáme jídlo, to je tady dlouho. Bude Volt, kámo. Volt nebo něco. Dáme jídlo. To Volt. To byl hodně jako podprůměrný marketing. Jo. Volt, to je hustý, to. My to napíšeme. Dobrá práce. Mega. Jestli jste hráli na schovku, jak jste bohla. To někteří lidi se zaregistrovali vlastně až teďka, ne? Nikdo. Minulý rok třeba. No tak, tak all in. Kdo nehrál, nikdy nežil. Jak by řekl Procházka, prohraje jenom stav mysli. Jo, já jsem na to koukal, na tom DVTV to říkal, ne? Ale je to jo, ale je to pravda za mě, jako mindset je to výborný, je to mindset vítěze prostě. Tak proto to, ty neprohraješ tím, že prohraješ zápas, ty prohraješ jenom, když prohraješ u sebe v hlavě prostě. Když je to tak? Řekneš, že to je prohra, no. 20. Rozumná sázka. Na rozumnou kartu. Není to nejlepší, ale je to dostatečný na tebe v tuto chvíli, si myslím. Jo, na to, abych to zahodil. Se otevírá mnoho cest teďka. A teď se to hnedka zavřelo. Krása. To, mě... to je moje první výhra v dnešní hře. Fuck jo. Když se nepočítá toho zkušební kolo, kámo. Ne. Jo. Hezky. Yes, let's go. Yes. Ale profesní ale sociální síť. Ale aspoň jsem se dostal zpátky do hry trošku. No. Profesní sociální síť, která pomáhá navazovat důležité kontakty a dává možnost nabídnout životopis online, se jmenuje LinkedIn. Jo, asi dobře. Ano. 15. Ještě 15 tisíc. Ale já riskuju celý život. Olen. Kolika Olen? Pádět. Já to nemůžu vyhrát, protože ty nemůžeš dát Olen teďka. A já jdu taky Olen. Oh! To nemůžu zahodit, to nejhorší. Tohle já prostě nemůžu zahodit život. No já vím, že já nemůžu. No tak to je jasný, tohle to nezahodíš. Ježišmarja. Ty krásu. Showdown?
Let's fucking go. Ale myslím, že jo, tak jako zrovna teďka nemůžeš. Let's fucking go. Já jdu 69. Ty. Tak doufám, že ta postupka nebo něco. Já musíš ty vyhrát, protože Bruno by se nějak... Já sádím na 69. Zase je super, super na content mít suck out nějaký pěkný. Jo. Dobrý. Barva, tečí? To je tvé? No, tak to zase ne. Ne, kámo, barva nepadne ani nahoru. To zase taky tohle. Čum čtvrtý ESO, kvat. No? Yes! Yes! Ještě pětka mu chybí. Jo, barva. Dnešní hra mě velmi bavila. Dnešní hra byla naprosto unikátní, spousta srandy, takže jsem si to užil neskutečně. Dobré ty. A pětka? Ne, nikdo nemá. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3. Tak to je nesmysl, co? Já to věděl, Loši. Kristiano stál. Yes. Když to ještě zůstane. Ale to je vlastně, já věru ještě o něco od tebe vlastně. A to je pravda. Kdo je Daisy v komiksovým, v komiksových příbězích s Kačerem Donaldem? Tak Bruno třeba. Bude to... Nemá to být zvíře? To možný, ale já nevím. Bude to kamarádka nějak. Kamarádka nějaká, koho, vole? Režiséra. Co tam to je? Jo, to byla dcera, kámo. Kačera. Neměl dceru. Byla to jeho přítelkyně. Aha. Přítelkyně? Jo. No, to bylo jasný. To je kamarádka s výhodama, ty vole. Jo, takže jsem skoro trefil, vole. Teď už poslední raz, ne? 21, 100. Olen. 20. No počkej, ještě jenom já. 21, 100? Můžeš jako? Můžeš jako? Můžeš jako? Do poslední hra. A pokud mi když to dáme dohromady, tak nemáme víc. No to ještě hned, tak já jdu. Jo, ty vlastně ještě máš, ok. Já jsem to dorovnal, no, ale já nevím. Já dávám len. Ještě hrál bych, kdybych tam něco měl. To bylo moudrý. Kdyby jsem měl tam něco měl, tak vyhrál. No, kdyby jsem měl tak, tak by se neměl hrát. Matematik. Jo, tady jaký nic nemám, mají smět. Otázka, čeho se dopočítáme. Takhle, já si myslím, že vlastně jediný, který má ještě nárok, je možná... No, tak kdo by vyhrál prostě, já tam... Vlastně, jo. No, 50, teď se nechají drobný, než tak. Jo, počkejte, já mám jim fakt jako nejhorší zase. To nemyslím vůbec obrazně. Kvína. Zatím to je takzvaně anyone's game. Trojka. Jo, ne. Já trojku, ještě jednu trojičku, šéf. Pesničko. Vyhrál jsem na trojku. Mně chyběla jedna karta do barvy. Murdar do Milano stýlo, ty! Uťalo! Vidíš ten komín, brácho? Konec. Teď to skončilo. Je super vidět tam Prážu, který jako začátečník prostě se dostal až do finále vlastně s Ivanem, který prostě jakoby vyhrál. Tak to, přeju jim to klukům. Bylo to super. Nejlepší moment dneška byl samozřejmě Vin a asi tři luxusní handy za sebou, který tuhle tu hru rozhodli můj prospěch. Že u stolu byli i schopnější hráči, jako Kuba Děkan, který ale propadl svému vlastně jakoby chtíči to urvat, jakoby z první. Takže myslím si, že další hru bych nevyhrál, ale těžko říct. Za mě super zkušenost, vždycky jsem to viděl v televizi, takže rád jsem si to zkusil i z pozice hráče. Takže doufám, že si ještě někdy zahrajem s klukama tady spolu. Společně. Hrát na televizním stole krásným takovýmhle profesionálním bylo pro mě moc hezká zkušenost. Škoda, že to nevyšlo. Tak pro mě to takový speciální, jelikož vlastně tím, že to organizuju, tak nemám tu možnost jako se dostat do té strany toho hráče. Takže je to jako zajímavý vidět to z druhé perspektivy a je to zase inspirace navíc, aby jsme ty turnaje dělali třeba zajímavější. Jo, třeba od půlky. Já jsem se první půlku tak jako rozkoukával, ale byl jsem taky, jsem dlouho pokr nehrál, takže jsem tak hodně přemýšlel. Ne, byl to super pocit, bavilo mě to, byla to nervy drásající hra. Někdo z nás měl samozřejmě víc štěstí, třeba Ivan, ale jinak to byla férová hra, kde se hrálo do posledního dechu. Tak my bychom chtěli všichni strašně moc poděkovat za tenhle ten King Show turnaj. Musím říct, že jsme si to strašně moc užili. Chci poděkovat všem zúčastněným, samozřejmě ještě jednou pogratulovat Kit Ivanovi za to, že dokázal vyhrát. Velký potlesk pro něj, pánové. Děkuju, kluci. A vám děkujeme moc krát za to, že nás sledujete. Freddymu moc krát děkujeme za pozvání a budeme se těšit zase u dalšího turnaje, třeba v podobných sestavě, kdo ví, jak to bude. Každopádně na mě se určitě můžete těšit. Mějte se krásně, ahoj. Udělej poker space. Může někdo by měnit moderátora. Poker space, prej. Hej, udělej poker space. Prej, udělej poker space.
Udělej pokrfej. Pravidelně pro vás budeme vydávat content, proto nás nezapomeňte sledovat na všech sociálních platformách. Předem děkujeme za váš feedback a mějte se krásně.